Ahoj, mí přátelé, jmenuju se Psychopat Aleš a chci vám říct, že jsem chtěl oběsit tohodle kluka stejně jako moji manželku, jenže bohužel přežila a teď je na mě doma naštvaná, proto jí chci poslat video. Tak chlapečku, my už jsme to řešili, co budeš dělat, jen nám teď předveď, co bude dělat maminka, když její jebač přijde. Bude tě podvádět. Dělej kluku blbá, než tě tam hodím Jardovi Kovářovi. A teď nám ukaž, co bude dělat tatínek, když maminka nebude ve formě. Nevím, proč mám v poslední době tendenci vyrábět reakce na videa, které mají menší sledovanost než je 1 miliarda, avšak toho Jardu bych taky nebral. Do prdele, dostal se mi tam nějaký vir, proto teď budu muset rozbít moje podezřelé spotřebiče, které to možná udělali. Nejvíce si pro mě podezřelí ty tableté. Není to proto, že jsi od jablíček, ale proto, že nejvíce mlčíš. Pak bych chtěl ještě rozbít tebe, můj notebooku, ale ty se neboj, tobě ušmyknu jenom anténu, nejvíce si pohraju s mojí mušlí, s ní jsem měl nejvíc intimních záležitostí a většina se jí nelíbila, hlavně toto. Už mě to nebaví, ani si nebudu dělat čaj a jde se opravovat. Jenom vám ještě chci říct, že pokud vás postihne stejný vir, nebojte se mě kontaktovat, nebo mě zde navštívit, můžu ho šetrně opravit. Jde se na to, na co jste čekali celých těch zbytečných 10 sekund. No! Nicméně! Zasranej! Zajebanej! Ale jak to drží ta svině? Nechápeme, kde se Aleš naučil mimozemský jazyk, proto to považujeme za velice neestetické, až vulgární. Aleš byl poučen, že při dalším prohřešku bude povinnost předstoupit před nejvyšší soud, Barbínu tak již neojebe. Tak to vidíte, málem mě zase předložili Barbíně, ještě teď se nemůžu vzpamatovat, jak mi domů poslala sociálního pracovníka, blbá tchýně. Tu máš ty blbko blbá, branku chceš, abych opravil, mouku vysypal do hrníčku, teda do záchodu a nakonec po mně chceš, abych opustil moji manželku, které chci poslat toto video. Mušličku vynecháme, protože ještě mám opravit tento zavirovaný přenosný počítač, který jsem ukradl z Báňské univerzity v Ostravě. Už ten vir cítím, musím se připravit. Tak a je po Lupínkovi. Nebezpečný vir se rozšířil, proto jsem byl nucen tento počítač vyzmizíkovat. Omlouvám se studentům, kteří tento počítač před 15 lety stvořili. Co s tím Magorem budeme dělat? Zabijeme ho. Dívejte kluci, to je ten psychopat, dáme mu vyluštit křížovku. Počkej ty blbče, děláš omalovánku, která byla na druhé straně. Chceš mi do toho kecat ty debile? Ne, jen si kresli. Si, myslím, žít jako kaskadér, mít, už nevím, jak to pokračuje. Škoda, že mám jen červenou pastelku, kdybych tu měl totiž neviditelnou, hned bych tě vyzmizíkoval. Sleduj, je ze mne Picasso. Odkud ho vyhrabali? Každý večer se k tomu budeš modlit, nebo ti do počítače stáhnu Lupínka. Vidím, že máš hnusné auto. Pojďte kluci, uděláme vandaly. To posral blbečku, teď ti nepodepíšu obrázek. Je ještě tady. Je to potrat nebo psychopat? Pojďte kluci, serem na něj, asi dobarvil. Mně se ty obrázky líbí. Tak to si potrat. A je to v prdeli kluci, byl napíchnutej šténicí, pokračujem vandalové. Vem si to, já toho kokoda zabiju. No pojď, jdu ti rozbít, počkat co ten chuj dělá. Já jsem kloun. Chlapče, nezraň se, tady ti podávám lano.
Jednou vir, navždy virem. Zmrde! Zasranej! No a samozřejmě po sobě uklidíme. Ale tam vole, hehehe.